No ale zdarec. Čusán Milan. Zdar. Zdravím všechny, čus, ahoj. Tak, hleme se. Nazdar Kaňoure, čau Švit, čau Bany. Hele, potřebujem se dostat do fáze uhelné. Takže, nejdřív coal generátor. Co na to? Jo, ty platy, my na to potřebujeme ty platy. OK. A dneska jsem to taky měl chvilku zaplý, off screen, ale jenom chvilku, určitě ne tak dlouho jako včera, takže pojďme se podívat, jestli se něco vůbec, ale jo, událo, a kolik mi na to potřebujeme, 40, že? 40 na jeden, ne 20, takže 60 jich potřebujeme, no ale moment. Tohle není to hlavní, tady je to hlavní a tady nebude nic. Tady nebude nic, protože tady se permanentně jede tohle. A to bude ještě chvilku trvat a tady je 42. A já mám u sebe hromadu koulů, a protože už jsem tam byl. A musíme to vyzkoušet pak, jak to budeme fungovat. Tak jsem byl vzadu, tam jsem to vybral. Počkat, já jsem si... Dneska jsem si vypl budík, aby to nezvonilo, klasicky. Ale co jsem neudělal je to, že jsem se nevysmrkal na začátek, takže nenaděláme nic, zase se musím zvednout. Tak, počkej, já se jdu podívat, z čeho se dělají ty rotory, když tohle to budu chtít dělat, tak co, 10 rotorů, to znamená, mi potřebujeme 40. Nazdar Kvarku, děkuji za resap, čus, ahoj, zdravím. 14 měsíců v řadě, děkuju. Nazdar kluci, čus, ahoj Bejso, ahoj. Počkat, co já potřebuji, počkej. Prvně, z čeho se dělá ten rotor? Tyčky a šroubky, to je pohoda. Těch je tam potřeba 10, takže těch potřebujeme 40, jo. Ale Bejso, děkuju za resap. 16 měsíců v řadě. Díky moc. Ne, 15 měsíců v řadě, 16 celkem. Děkuju, chlapci, převelice, borci. Tak. Molej moment, já si ještě... Potřebuji udělat tohleto. A personal box. A na to potřebuji nějaký ty platy a to je v pohodě, myslím. Počkej, já tady, kurňa, co já mám u sebe, já to musím rozházet trošku. Tohleto, tady ty karpáče a tady tyhle ty věci. Kalezare, zdarec, týmečku, čus. Tak, počkej. Hele, petal sem půjde, karpáča sem půjdou určitě. A dřevo tam někde je? Není. Nevadí, tohleto mě stačí asi zatím. Uděláme ten personál box ještě, jeden. Tady. Jo, jen toto. To je na klideček, ať se klidně může makat tady. Tak, tady se frčí, ne? Tady se plátuje se pohoda. Takže, prvně, personál box. Ten dáme, dobře, můžeme ho dát až jakoby sem, takže ho dáme semka. Tak, přehážem tam všecko to uhlí, protože ono byl ten kontejner už plnej. A já se neměl věci na druhej, protože to mě jako nedošlo úplně. Tak, to máme. A teďkom budeme potřebovat ty věci na to, že jo. Ty věci budeme teďka potřebovat na 40 rotorů. Potřebujeme 40 rotorů. Takže tyčky a šroubky. Šup, pojď. Takhle. Jenom ať se pěkně tyčky stihnou vyrábět ještě. No, možná nemusíme tolik. A uvidíme, kolik máme šroubečků. Kaž, no, tady máme pěkný hovno. Takže budeme muset udělat někde. A já si myslím, že tady jsou někde další dva irony. A já si myslím, že ty bychom měli udělat na ty šroubky, protože to je věc, která jako reálně fakt chybí aktuálně. Dobře, takže šroubky si vyrobíme z těch rodů, no. Hold to uděláme ručně ještě.
uděláme šroubky. To bude za chvíli. Tady to je docela rychle. Nebo budeme muset zvednout jakoby výtěžnost té fabriky, ale to bude chvilku trvat prostě. Teďka musíme první co, tak musíme prostě přejít jakoby na uhlí a na uhelnou energii, pak budeme mít chvilku čas a pak můžeme zrychlovat a měnit a trošku to pořešit, no. Protože jako děláme dvoje šroubky a máme dvoje rody, děláme dvoje šroubky a stejně to nestačí, ty brďo, takže... Kde to máme, no? Dívej se, 6 rotorů. Potřebujeme těch rotorů udělat 40. Potřebujeme udělat 40. Sopel pořád není. Hele, včera jsme už okončili dalšího a zase někde ztroskotal chlapec můj, takže uvidíme, on donde. On dorazí. Kolik je to? To je 25, je na 10, že? Takže potřebujeme 500 na 2, to je 1000 šroubků. 1000 šroubečků. On někde dorazí, on se ukáže, chlapec. Já jsem tu pár dní nebyl jsem v obraze. A takhle, no, takhle, soploš jako je, už je druhý a někde se to fláká, ty zvířata. Nevím, ale my teďka budeme chodit hodně do toho, k tomu uhlí, tam totiž budeme tahat ten pás. A to jsem jako velice zvědavý, jak to se nám podaří, takže... Ty vole, dívej se. Fakt, že normálně 500 šroubků 20, takže OK, tady vememe ty. Tady si vememe 500 šroubků a tady to uděláme chytře teďkom. Já tady tuhle tu fabriku na tohle... Počkat, i když možná asi ne, asi to necháme jet. 100, 200, no. To necháme to jet prostě. Takže klasika, ochočit, ztratit. Ale tak on za mnou nefu, já tam nebudu čekat, než doběhne dom, že jo, rozumíš? Tak, hele, rotory. Potřebujeme 40 rotorů, jdeme na to. Tak, tohle bude Izanda, tohle bude rychlovečka. 40 rotorů uděláme jak nic. A následně musíme vzít ty platy, ty tam nějaký jsou. Ty se dělají rychlejc než ty rotory, no. Ty rotory jako se dělají pomalejc. Tam budeme potřeba zrychlit šroubky a rotory. Šroubky a rotory budeme muset zrychlit, no. Takže pojď. Ale to, k tomu se dostaneme. První elektriku, pak můžeme zrychlovat, protože zatím pořád jedeme na biofuel a to je jako, to je pain to dělat, ten biofuel, takže to vždycky musím mít, vzít pilu, nařezat to, pak to předělat na biomasu, pak na solid biofuel prostě a je to na dlouho. Takže nejdřív uděláme to, že tady si uděláme uhelný elektrárny. A to ještě musíme natáhnout to druhý uhlí a to vám říkám, že z toho se posadem, než to dotáhnem. Tak, počkej, kvěčko. Takže. A to ještě dneska bude zajímavý, protože od toho musíme čerpat tu vodu, jasně. Tady tohle je pumpa. Tam jsou potřeba ky rotory potom, jo, a pláty, OK. Takže. Coal generátor. 40. 80 plátů a 30 tady toho, takže to všecko mít budeme, takže to bude rychlovečka teďka aktuálně. Protože tady už se dělají jenom ty šíty, že jo? Tady tohle to už je plný, jasně. Ale klidně to pustíme, jak to teďka frčí. A tady se dělají šíty, ty budou za chvilku plný, takže tam máme klid. Tady je splitter, který to tady dávkuje podle toho, jak je potřeba. A tady to si myslím, že bylo úplně plný, že? Když jsem s tím začal. No, úplně plný ne, ale dělá se. Dělá se. Toho jako pořád tady těch základních věcí je zásoba docela dost, no. Až ty šroubky prostě jakoby pokulhávají. Tady tohle máme ještě furt zamčený. A to je někde, to se někde odemyká teďka aktuálně. To se teďka někde odemyká na té trojce. Ne, tady je traktor Truck Station. Foundry. No, smeltí dva ansábly. Tady, no, ty vole. Tohle to jako, to bude ještě super, vole, tady semka se dostat všude. Ale to bude v tom mamu teda.
Kde máš mazlíka? Nevím, někde zůstal. Hele, yellow power shard. Power shard. A kde to craftím tady ty power shardy, člověče? Kde to vycraftím tady tu věc? To jako vycraftíme tady někde? Ne. Jo, tady! Power shard. Ale my to zatím nemáme kam dát. Dneska budou večer ještě arény, nevím, ty mečku, nevím, nevím, možná, možná, možná. Nevím, nevím, nechci slibovat. Nechci slibovat, nevím, uvidím ještě. Teď jsem si byl dadnout a docela pěkně se mě spalo. Nazdar Rozy, bude to, když dáváš do stories, je možnost výběru, ano, ne. Usopla, možnost při toho smajla. Tak to dej víš, nebo když na to kliknu, jak se zobrazí panel na psaní textu. Jo, jo, rozumím, rozumím, rozumím. Tak, hele, máme. Takže, jdeme tam prsknout 4 ty elektrárny. A jinak zdarec. Tak, hele, jdeme tam prsknout 4 ty elektrárny. Tohle to pak teda zrušíme a tam navrch dáme nějaký, tam budeme něco dělat na vrchu. Tam budeme a dáme tam ty dopravníky nějaký, to je pohoda. Takže tam to potom zrušíme. A budeme muset natáhnout potom powerlineu. Takže, jak je to velký tady, člověče? A tady máme prostoru, že nebudeme vědět, co s tím dělat. OK, takže tady je voda a tady bych plácel někde ty coal generátory. A tady, jasně, takhle je musíme dát. Takhle je musíme dát vedle sebe, protože vždycky je tam na trubku. Vždycky je tam na trubku a na coal. Takhle. Proč mi to nezezelená, když jsem jakože ve středu jsem teďka. Takhle. Tak. Tři generátory si úplně ready. Co to je? A ježíši, zás ty vole, kam mě to buglo? Ty jsi tady bugnutej. Nepříjemná situace, že? Tak. Dobrý, karpáčo by bylo. Tak. Semka musíme dát. Uděláme jenom, ne, my jsme čekali, že uděláme 4, že? Jsme chtěli udělat. 4, 4. Tak to ještě jednu dáme asi sem na ten kopec, takhle. Coal generátor. Čekej si. To obejdu takhle. Tak. Jan zavrací úder, jo, jo, jo. Takhle, tohle máme, tady to pak vymlátíme motorovkou. No, tak tohle to jsou jiný elektrárničky. Tak, potřebujeme dvě ty pumpy, jo. Dvě ty pumpy chci udělat. Takže, organizace. Fluid buffer, to je co? Jo, to je jakoby kontejner na to, takže to nepotřebujeme vůbec teďka. Produkci. A dáme si water extractor. A na to potřebujeme 20 sheetů a další rotor, jo. 20 rotorů na jeden, takže 40 rotorů potřebujeme. 40 rotorů na jeden, OK. Nebo 40 rotorů, 20 na jeden. To může být. A tam budeme potřebovat ty sheety a ty pak budeme potřebovat i na trubky. A myslím si, že když se půjdeme podívat tady na tenhle ten, počkej, musíme se podívat na ten sloup. To je jeden, to je odsaď na sloup, jasně, ten je do tohohle sloupu, ano, ten je do tohohle sloupu, tenhle ten, a kde je to připojený z vrchu? Na tenhle sloup. Na tenhle ten sloup je to z vrchu. A tenhle ten je připojený sem, tenhle ten je připojený tam a tenhle ten je k tomu bočnímu. Takže říkám to dobře. Říkám to dobře, takže nám to pak stačí přivízt sem a dostaneme to do celého. Půjdeš Fortnite? Večer asi, po desátý. Po desátý dám s klukama jedny, dvě arénky do jedenáctky, pak se půjdu vysprchovat a půjdu spát.
Takže tak. Takže asi jo, asi dáme Fortnite, no. Na chvilku. Na chvilku. Už jsem dneska dingnul tu divizi. Nebo co, Kaňo, jak myslíš? Mohli bychom jít, ne? Jedny arénečky ještě. Tam je Fortnite? Tam je Fortnite? Je tam daný? Já jsem to nepřepl. Já jsem to nepřepl. Je to možný, je to možný. Počkej, já se podívám. Podívám se, Halfe. Každopádně díky za upozornění. Počkat. Tak, řídící panel pro tvůrce. A oni mi změnili tu mou aplikaci, přes který jsem to dělal a už to nefunguje, člověče. A jo, máš tam fun. No vidíš, takže tam dáme Satisfactory. Satisfactory, hotovo. Hotovo! A je to. Já jsem si toho nevšimnul. Už to je správně, už to je správně. Tak. Dobré. 5E. Jo, děkuju. Až to pošleš, tak se budeme bavit. Díky moc. Tak, uděláme další roty. Potřebujeme 1000. 1000 šroubečků. Takže pojďme tady. Na rody. Takže tady na rody. Takže pojď, pojď. Potřebujeme tu pumpu a pak budeme dělat trubky, ty vole, to bude taky prdel, jako si myslím docela. Takže. Ale těšil jsem se na to dneska, čověče, až to zprovozním na to uhlí. Protože to mě jako, to mě zajímá hodně. Za prvý to budeme muset dotáhnout. A pak uvidíme, jak to bude, no. Už jsem to změnil, Timeku, už jsem to změnil, už jsem to změnil. Už jsem to změnil. Tak, a pak se podíváme, co tam bylo potřeba ještě na to, na ty dvě pumpy. Nejdřív potřebujeme 1000 šroubků udělat. To je taky pohodička, protože to se dělá po čtyřech jako, takže to docela jde. Tududu. Tududu, tududu. A uvidíme, uvidíme, uvidíme. Každopádně pak budeme potřebovat ještě na ten, ještě ten bych chtěl udělat ten mám bych chtěl trošku jakoby vylepšit. Ale to prvně musíme počkat a prvně uděláme tady tuhletu záležitost. A čistě teoreticky bychom si pak mohli udělat auto. Prý ta příroda tam se taky určitě těší na uhelné elektrárny. Ta příroda tady je mě úplně burt. Jako správnému továrníkovi je mě ekologie úplně uzárele. Právě já mám rád, když to tady všechno potom jako hulí a doutná a čudí prostě. Tak je to správná industriální zóna. Hlavně jsem zvědavý, jak bude vypadat ta pumpa, jako jak bude vypadat ta voda v tom. To musí, to bude jako to, hele, co se musí nechat, tak oni mají perfektní animace těch strojů, jakoby tady, jo. A chci se podívat, jak to bude vypadat, protože to bude fakt jako pecka, podle mě. Počkej, kolik jich můžeme udělat? Aktuálně 21, no vidíš, tak jedeme. Šup, 20. 20, 20 a jsem zvědavý, kolik to bude mít výkon celkově, když to potom propojíme dohromady. Tady to by se ti líbilo u nás v obci, tady je čoudičů. Ne, mě to vadí tam, kde žijem, ale když to dělám na planetě, kterou jenom plundru, tak je mi to jedno. Rozumíš, typický ten, kdyby se to dělal někde jinde, ne u nás na kontinentu, tak mě to nevadí. Co oči nevidí, srdce nebolí. Nebo tak se to nějak říká, ne? Ne, to já nechci, aby se to dělo tady, rozumíš, třeba v Čechách, ale kdyby se to dělalo prostě, já nevím, plácnu tam na Bali, tak je mi to úplně bůřt. Tak, šup. Hele, potřebujeme ty šíty ještě. Těch máme 20 ještě, to vyzbylo. A potřebujeme šíty, a těch budeme potřebovat 40, a to je pohodička, zase z takové pokilu, ne, myslím. Moje ego je tak zničeno. Jaký ego? Ty jsi měl ego? Někdy? Ty jsi měl někdy nějaký ego? Já jsem myslel, že ty jsi jenom obyčejný patolízal a podlízač. A takovýhle lidi nemají ego, ne? Šup. Jdeme na to. Kamaráde, jsem zvědavý na to, jak to bude velký, ty vole. Jak to bude velký? Ne.
Snad jsem se nedotkl tvé něžné rušičky. To se mně přece nemohlo podařit. A jestli jo, tak si tleskám. Výborná práce, Rando, výborná. To tady. Normálně. No, to je jedno. Jo, takhle. Dobře. Pojď jedna. Tak, to je hustý. Tak tohleto hrobesovo koleso je boží, jako. Počkej, ne. Water extractor. Počkej, natoč to trošku. Takhle. Tak, pohoda. Pohoda, takže tohle to je. OK, tady to musíme na dolů. Tohle to musíme. Ich tylec, darec. Jo, Jiříku, jo. Přesně tak. Tak, hele, počkej. Potřebujeme teďka udělat pipose. Logistika. Počkej, pipe. Tady jsou ty pumpy, počkej, a to já nevím, jestli to bude to. Ne, vy už jste zkažení byli, já jsem akorát, když to bylo na internetu, tak jsem na ty vaše blbý komentáře nemusel reagovat. To je něco jiného. Tady bohužel musím, protože jsem na streamu. Když to bylo na YouTube, tak jsem se vám zasmál v soukromí a bylo po všem. Ale vy to tady plodíte i veřejně, tak na to člověk musí nějak reagovat. Když to bylo na YouTube, tak jsem si to přečetl. Se Spikem jsme se potichu zasmáli vždycky. Nebo ono, zasmáli jsme se i na hlas, ale jako by nikdo to neviděl. Moje čest byla dotčena. Jo. Že jak ty jsi na YouTube taky streamoval? Jo, to je pravda. Ten restream jsme tam dělali, no. Ten restream. A pak jsem přešel úplně sem, protože děti typu, kdy bude Ark, vole, a podobný... Podobný, jak se to jmenuje? Podobný lidi v narození znamení ublíženec. Bez znamení ublíženců. Ach jo. No, nenaděláš nic. Du-du-du. Blbý komentáře, jo. Přesně tak. Lidi ve znamení ublíženců. Tak. Šup. Hele, trubky. Jak to bude vypadat, když to budu chtít natáhnout tu trubku rovně, jakoby? Jo, ono to udělá takovýhle ansábl. Dobře. Tady vývodec. Tady vývodec. A tady. A teď musíme udělat to, že... Počkej. Tady to je co? Tady to můžeme splitnout jakoby až do 4, jo? Ale já to nechci splitovat do 4. Já bych to chtěl udělat tak, jakože ten splitter tady asi bude muset být. Počkat, ale že by se to udělalo jakože... Jo, moment. To by možná mohlo jít. Když to tady takhle zahnu a chytnu to sem, počkej. Takhle. Tak tím pádem je mám teďka propojený. Tady když dám toto. Takhle. Ano. Super. A tady dáme trubku sem pro tyhle ty dvě. Tak. Tady bych možná ještě udělal pump support.
Nemusím dělat pump support, ukáž. Dobré, počkej. Teď to uděláme takhle. Paráda. Tady se dá zase ten rozdvojovač. Paráda. A tuhle tu trubku natáhneme. Počkej, já proč tam mám support? Nechci support, chci trubku. Chci trubku a tu natáhneme tak nějak inteligentně sem. Se supportem, chytni to a natáhni sem. Tak, obě dvě ty elektrárny, nebo respektive obě, do obou dvou by měla jít voda. Do obou dvou by měla jít voda. A teďka, co je důležitý? To dřív nebývalo, ne? Ne, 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 to právě nebylo tady tohleto dřív. A teďka my musíme udělat to, že prvně uděláme takhle. Jakoby. A musíme to udělat tak, že tady mezi těma... Jo, počkej, to už je moc. To už je moc, OK. Že tady mezi těma elektrárnama zezadu tam přivedeme uhlí totiž. Protože díky těm trubkám to nepůjde od začátku. Takhle, ale musíme to vyvést takhle sem. Takhle, a tím pádem máme nachystanou jednu potom na přivedení uhlí. To stejný musíme udělat tady odsaď. Tak, ne, to je MK2, zatím nám bude stačit jednička. Tak, jasně. To bude tady. Tak. Počkej, a tady to nepůjde proč? Protože tam jdu já, dobré. Takže to je cajk. Takže takhle, ať to nejde do té struktury úplně. Tady si vyvedeme tenhle. Tak. Dobré. Tady je třetí. Nazdar, Luco. Takhle. Takhle. Jako to je jinačí sofistikovaný zařízení už tohleto, co si budeme jako. Tady. Tak. A ještě odsak ten pás potřebujeme vytáhnout. Tady mě to bude srát tady tenhle ten ansábl. Počkej, tady to můžeme udělat rovnou takhle. Takhle a tady to vytáhneme sem. Tak. Jsme připraveni. Jsme připraveni. Tak, počkat, my musíme ale udělat ještě jednu věc a toto, že tady postavíme pouly. Rovnou to nachystám prostě. Nenachystám, protože nemám špulky. Nevadí? Nevadí, nevadí. Jdu se podívat dolů. Tak. A my budeme potřebovat nachystat špulky. Ještě vem špulky a nachystáme to rovnou. Takže to rovnou připojíme tady do elektra, do toho, do fabriky. Připojíme to na fabrický dráty. A pak si navrch v klidečku půjdeme rozebrat tu biofuelku, až to dovedeme. Takže šup. Tak. Tady se pěkně maká. Slyším, jak to tady cvaká, jak se tady jede. Pak budeme potřebovat hodně plateů, hodně všeho, než dotáhneme to uhlí, no. To jako budeme tahat z dálky, ale to nevadí. Tak. Ne, tohle ne. Kábliky, ty už jsou tady dofakčený. A tady se pořád káble ještě dělají. 500 káblů si vemu. To je pohodička. Jedem, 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 jedem. Káblujem, káblujem. Už si našel sopla? Včera jsme okočili druhýho a taky nepřišel. Nepřišel, just to be. Takže nevím, nevím kde je, nevím, nevím. Tak, dámy a pánové, já tam pak na vrchu vemu ještě tu pilu, vemem ještě tu pilu na vrch a vyčistíme to tam, aby jsme viděli, jak to pěkně bude frčet. Biofuelku bych nechal, kdyby v budoucnu náhodou. Asi můžem, no, asi můžem, ale přesuneme ju sem. Přesuneme semka, biofuelku. Ale tady si, kámo, myslím, že bude stačit úplně v klidu dělat jenom ty uhelný, jako. To si myslím, že bude fakt jako bohatě stačit. Hele, dáme tady pouly a dáme tady jeden. Druhý, třetí, čtvrtý, tak, tady, tady to nahodíme jakože tohleto sem,
tohle to sem, tohle to tady, tohle to tady. Teď uděláme jednoduchou propojovačku. Tady. Počkej, co je? Normálně drát měry. Normálně drát měry. Tak, teďko odsaď potřebujeme dát poul sem. Odsaď potřebujeme dát poul sem jeden. Takhle. Ten natáhneme káblem takhle. Tak. Teďka vezmeme kábel. Natáhneme to sem. Tak, ty jsou chycený, ty jsou chycený. Tady tohle to je cajk, tady to semka to vede skrz tu elektrárnu, ale vede. Tak, to znamená, tohle bychom měli mít nachystaný. Teď potřebujeme jenom jednu jednoduchou věc a to dotáhnout semka to uhlí. Takže logistika a na tohle potřebujeme jenom plejty a když to dělá ty supporty, tak tyčky a beton. Takže tyčky, beton a pláty si musíme vzít sebou. Hodně plátů, hodně tyček, hodně betonu. A semka si to dotáhneme. A za chvilku nás čeká prvotní spuštění. Počkat, já to ještě uděláme, ale ještě bychom to mohli udělat chytřejc. A to, že tady dáme pou. Ještě a motorovečku, jo. Počkej, tady můžeme dát pou semka. A to jako vypadá trošku realisticky. Takže tam ještě propojíme tamhle ten pol. Ano. Sem. Tak. A už to můžeme nahodit do sítě. Nemůžeme. Protože mě zátěž těch pump zhodí celou elektriku. Zdravím, Vary. Doporučuji ti lepší pásy než ti první, bude to potřeba. Hele, vím, ale já pak udělám jenom, jakoby, než můžu zrychlit, než abych vůbec mohl zrychlit, tak musím prvně udělat energetiku, že jo. A to uděláme jakoby dneska a pak můžeme asi zrychlovat pásy, no. Do té doby je to celkem jako bezpředmět. Tak, šup, hele, biofuelka. Jo, ona nahodila se sama? Jo. Tak, tamhle máme pěkně ansáblík, takže to máme vytažený dopředu, jinak zdraví nudláku. Nazdár Zdení, nazdár. Nazdárek a špárek. Tak hele, pumpy tam máme, tohle máme, když to teďka otevřu, bude mě to ukazovat, kolik to bude schopný vydělat. Budeme to ukazovat, kolik je to schopný vydělat. Tý energie, kolik to udělá. Ne, zatím ne. Zatím ne. Taťka dneska byl práce, nevadí. Takže jo. Cement, tyčky a napásando. Tak jo. Jdeme na to, tobě to. Tak, šup. Hleme se. Tyčky vemem. Ty jsou tady. Šup. No, pojď, tyček. Můžeme vzít hromadu. Plátu, těch můžeme vzít taky hromadu. Tak. A jdeme tam natáhnout to uhlí. Tak, tady nám to pěkně stojí. Ono za chvilku bude stát i tady tohle, no. Ono za chvilku bude stát i tady toto. Protože to už bude taky za chvilku hotový. Smart platingy. Tak. No, a jdeme na to. Coal. No,
460. A co já si pamatuju, tak si pamatuju, že s koulem fakt jako byla docela potíž, no, potom. Takže toho musíme nechat udělat hodně. A já už tam mám určitě tu, já už tam mám určitě plný ansábl, takže... A ono to jako zatím ta zátěž nebude tak velká, no. Pak to připojíme do sítě a uvidíme. Hele, tady je ten žlutej šnek, toho potom můžeme vzít. Tak, heleme se. Tak. A pojďme. Tady odsaď budeme tahat pásando. No, to bude pěkný. Půl kilometru pásu. To pak budeme upgradeovat, no. Ale to nám nevadí, prvně to uděláme z té jedničky, ať to máme napojený. Počkej si, kde je ta rampa. Tady je rampa. Dáme takhle před rampu. Šup. Tady to přetáhneme takhle. Tak. 500 metrů ještě jde, no kámo, a to druhý máme nějakých 800 nebo kolik, vole, takže to bude taky prdel, jako. Tak, vytáhneme to tady aspoň, no, už to potáhnu takhle do kolečka. Tady takhle nahoru. Tady bych to dal tudy. Tak. Casey. Takhle. A my je potřebujeme dostat tamhle. Takže to teďka klidně můžeme takhle napojit. A jedeme tudy. Jo. Dobře. Malý moment. Dobrý. Takhle. Tak a tam na nahoru. Nezapomeň tam nechat průchod pro zvěř. Neboj se, to oni proběhnou tam pod tím. Ale počkej, tady to dáme takhle nahoru, mně se nelíbí, když je to probugovaný do té země. Tak. Takhle. Sar na mě, nech mě bejt. Ty vole, ty jebko škaredá. Prostě vole, zabije mě píčovina odporná. Tak, šup. B. Jdeme na to. Počkej, já si vemu tady tyhle ty oříšky, ty už mě vyrostly. Tak. Kdyby spapal oříšky, no jo. Nenaděláš nic. Musím si udělat ten výzkum, abych měl ten větší, ten Xenozapr, myslím. A pak bude prdel. Oříšky rostou, dřív nerostly. A hele, nejsem si úplně jistý, lhal bych, nepamatuju se úplně přesně. Jestli, ale dřív mám pocit, že to nedorůstalo, ty ořechy. Jo, možná jo, ale nepamatuju si to. Možná jo, ale nepamatuju si to.
Teďka určitě dorůstaj, no. Zase vidím, že to je mírně jako do kopečka, ty vole, počkej. Takhle, ne. Jo, ono se to buguje tím kopcem, že? Už teď. No, hnedka tady, ty vole. Hnedka tady. No, tak nedá se nic dělat, no. A už za mnou jede to uhlí aspoň? Tamhle už se to šine. Tamhle už se to šine. Nazdar speakery, no. Napájíš to vůbec? Co? Napájím. Co napájím? Kde jsi byl, ty vole? Jsem ti volal a nic? Šup, šup, šup. Ferry, díky za resap, kámo, díky moc, děkuju. Zdarec a děkuju za resap. O víkendu jsem dostal z trady, on jsem si koko nechal doma. Pohoda. Díky moc, Ferry, už 6. měsíc, děkuju. Děkuju moc, Ferry, děkuju. Tak, heleme se. Tak, malý moment. A my teďka tady. To musíme udělat nejdřív takhle, ne? Aha. Takže moment. Moment. Jo, uděláme to takhle, počkej, já to natáhnu tady tu jedničku takhle, vejš. Že to dáme semka. Tak a natáhneme ju takhle. A natáhneme ju klidně tady do tohohle, to může být. A teď, tady, my musíme udělat ty splittery. A ten splitter musíme udělat tady. Organization. Tu logistika. Splitter. A ten zhruba tady. Takhle. Uděláme splitter tady. Takhle zhruba. A uděláme splitter takhle zhruba. Tak a teďka to musíme dopojit semka. Tak, co jak vám se dařilo? Já už jsem rank upnul o jednu divizi, takže dobrý, včera jsme to aj vyhráli jednu večerní mašinéry, takže dobré. Tak. Tím pádem uhlí by mělo být distribuováno. Jdeme se podívat, kde to je. Po případě, jestli se nám někde nestala nějaká nepředvídatelnost. Už jede uhlí. Tak, já skočím pro uhlí, který mám. Tak, tím pádem bychom tohleto měli mít pořešeno. Nazdár papagáju. Tamhle pěkně nám jede uhlíčko. No a teď musíme zjistit,
Jakoby... To bude čouru, no. Za chvilku to vypukne. Za chvilku to vypukne. Čourando. Tak, já si jdu pro to uhlí, nafutruju to. Nafutruju tu elektrárňu. Tak, hop. Tak, jdeme to nafutrovat. Takhle, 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 takhle. Zkusíme si do každého půjdu aspoň 2 kily. První full automatizace. A no, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Ale asi jo, no, protože teď už se bude řešit jakoby i palivo samo, všecko. Tamhle do toho jsem musel dávat jenom, že jo, ještě ručně pořád, no. Takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Snad to bude mít dostatečný výkon. Tak, teď by se už měli plnit, ne? Si myslím, pomaličku. Teď už by se, myslím, pomaličku měli plnit. Uvidíme, kolik toho projede. A hlavně uvidíme, jak to bude stíhat těžit, no. Dívej se. Jo, to by mělo stačit, to by mělo stačit. Mimochodem máš ready ty šneky na zvětšení výkonu. A nemám ready šneky ještě, ale počítám s tím. Tak, počkej, dívej se, já tady můžu, tady se vleze kolik? Kilo se sem vleze? Kilo se sem vleze. OK. Tak, tady se to pěkně nastakuje. To určitě budeme potřebovat ještě jednu tu nódu toho uhlí, protože s tímhletím to nebude stačit. Započne ho na šneky, no... Nejdřív to musím vyzkoumat, asi. Protože oni semka ještě se nedají dát, ne? Nikam. Tady oni se dávali semka dolů a to podle mě jako... To podle mě jako neto, ne, nepremává takhle. Ta počkej, a já tam ještě vlastně... Já ještě musím udělat jednu věc, já tam musím dát ty pumpy, ne? Na ty trubky ještě. Aby mi to tam napumpovalo vodu. Počkej, ty pumpy. Potřebujeme pumpy na to dát. A na to potřebujeme rotory. Aha. Kolik tam těch pump mám dát, aby to utáhlo, aby to naplnilo? Kolik tam těch pump mám dát? Jakoby na každý ten přívod aspoň 2, nebo jak to je? Kolik jich mám udělat? Když jich udělám, máme 4, když jich udělám 8, to bude pro každý 2, to by mělo stačit, ne? Nebo 8, 10, 12, 12 jich udělám. To je 14 rotorů. A ta pumpa se taky musí napájet. Asi jo, že? To asi samo nepojede. Předpokládám. Tak. Skrutky, počkej, asi najedu dolů. Ať vidím, kolik mám těch rotorů smradlavých. No, ty šroubky ty budeme muset poladit prostě. Ty šroubky ty budeme muset poladit jako. To nevím, jestli je k tomu potřeba nějaká elektrika nebo není, no. Nevím, vodu jsem ještě nedělal, čekám, až se bude kamarád, začnu zjišťovat novoty. No je tam toho dost, kámo, je tam toho dost. Třeba si jakoby, že jo, tohleto ne, ty uhelné elektrárny už bez vody a bez těch pump už nefungují prostě. Jakoby vůbec, je tady hromada nových věcí na těžení. Je tady hromada nových věcí, co musíš dělat, abys si otevřel ty věci, je tady spousta nových jakoby. A bude se tady i smeltit, jakoby dvě rudy dohromady. Takže prostě, jako je to hustý, no. Jako je to hustý, kolik tam toho je. Tak, počkej, pumpu.
Počkej, co, jak se to dělalo, ty pumpy? Pumpy. Ještě ty šíty to bude potřebovat, jo? Počkej, jak to, že mám jenom to? To potřebuju dvě na jeden. Kolik mám těch rotorů? Kolik mám těch rotorů? 14 je na 7 a já bych potřeboval 8, takže ještě šroubky. Ještě šroubky, takže ještě rody. Ještě rody, no tady to máme jako, tady je o to post... No, ty vole, není úplně jakoby. Ale na vrchu budou ještě rody, ne, si myslím, tam ještě budou, myslím, v tom kontišu. Jako docela to mizí, ty vole, no. Na pumpu je potřeba elektrika. No, tady je to plný ještě. Tady je to plný, ale tady to nějak, jakoby... Tady nám to nějak jako to. Ale tohle to máme plný, ne? No jasně, tohle to je plný. Takže tady se dá akorát zvednout výkon těhle těch jakoby montážních linek, no. Těhle těch montážních linek stačí a zvednout výkon a bude to na klireček. Tak to je pohodka. To je pohodka, to je pohodka. Tady tohle to nepotřebujeme, ještě ty šíty, no, ještě ty šíty vemem. Ať máme u sebe na ty trubky. Ne, tady máme toto. Tady to zatím pokrývá celou výrobu, tohle to je schopný pokryt samo, no. Tady jede jedna ta nóda vlastně toho, tý mědi. Zatím nebylo potřeba mědi víc. Ale jako železo je v klidu, to já mám, to tady ještě jsou dvě nódy kousek. A přemýšlím, že asi tam budu dělat ty rody a šroubky, no, že tam začnu dělat. Ale prvně tady tohleto zrychlíme, až zvedneme tu efektivitu. A uvidíme, no, uvidíme. Takže, počkej, kam já jdu, ty vole, ještě ne, musíme udělat ty rotory na to. Protože po sem to všecko stačí, jako vypalovačky jsou v klidu, vypalovačky vypalujou, tady je prostě plno, to je úplně easy, jo, brzdí to až tady ty montovny potom. Brzdí to až tady ty montovny potom, jakoby, že to dělají pomalejc. Jo, a tyhle ty montovny a tyhle ty montovny těch šroubků, ty to dělají pomale. Protože tady jako rody jsou nastakovaný ještě, jo, ještě je něco i v tom, ale prvně se musí zvýšit jakoby produkce a následně můžeme zvýšit výrobu. Tady stejně je zvláštní koukat na stream, kde nemáš v ruce krumpáč, už to k tobě tak nějak patří. Hele, to vím, nudláku, ale v ten moment já potom mám v plánu udělat tu atomovou, víš? To je jakoby ten cíl této série, prostě dostat se, postavit atomovou elektrárnu. Ale já jsem to tam mám udělaný tak, že dokážu udělat i na druhé straně ještě čtyři, takže ten blok jako dokážu zdvojit. Na tu atomovou jsem zvědav, já taky. Uvidíme, jak to bude velký, no. Uvidíme, jak to bude velký. Takže, my potřebujeme udělat ještě šroubky. A akorát já nevím, jak to mám udělat, aby prostě, abych tu mašinu otevřel tím, protože to bude podle mě to bude tím vývojem, jako 100% to bude tím vývojem. Já ho můžu vytvořit, ale nemůžu to do té mašiny dát, že jo? Tak, počkat, uděláme ještě takhle, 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 takhle. Tak, jdeme se podívat na tu pumpu. To je otázka, jestli to může bouchnout, no. Podle mě asi bude moc. Janza Aneb, prznitel environmentu Pandory. Takhle, to mě napiš na Discord, takhle se budeme na příští stream tady. Jo, hele, dívej se, ale tady ty smart platingy, už z toho děláme, jako těch už máme dost, za chvilku budeme mít hotovo. To je potřeba do tohoto, aby jsme si odemčili ty týry, no. Tak, jdeme udělat pumpice. To si myslím, dobře, screenu. Hele, to si myslím, že nudláku se asi stane, jako. Já si totiž myslím, že i tohleto by se nějak, jako, nevím, jestli to bouchne přímo, to jako nejsem schopen říct,
Ale to uvidíme, no, co se stane, když to jako nebude to. Tak hele, já bych dal určitě, že... Jakoby... kolik můžeme udělat těch pump? Já nevím, jaký to má výkon, ty vole, ta pumpa, jako. Ne. My to potřebujeme hnát tam. Co je to žlutý, jako? No, tak hele, zkusíme dát jednu sem. Jednu sem. Jednu sem. Kurva, trubky. Jednu sem. Tak. Tady pumpa. Ty vole, sem pak musíme. Počkej, tohle to vememe rovnou, ať to tady nezavazí. Sem pak vememe tu motorovku. Myslíš, že ty uhelný se prostě vypnou a konec? No to nevím. Jo, ono je potřeba fakt jako normálně přichytit, ty vole. Ono je potřeba fakt normálně, ty vole, přichytit, ta pumpa. A hop. Tady je pumpa, na této tý straně není. Takže pumpu sem. Tady pumpu. A tady pumpu. Tak. A tady je. OK, tohle to pryč, kurva, ať vidím. Tak. Dobré. Takže v ten moment my tady budeme potřebovat určitě ještě minimálně jeden pole, radši dáme dva. Tak, propojíme tenhle sem, tenhle sem, tohle sem, tohle sem. Ty vole, tady budeme muset udělat dva? Tak. No, kamarádko. A ten je na čtyřech. Ten je na čtyřech. No a tenhle tuhle tu poslední připojíme sem. Tak. Dobré. No. Tak to jsem zvědav, ty vole. Dámy a pánové, první spuštění. No water. Jakože... Už to jede? Nejede, ne? Pumpy zapnout. No jenom, že ty já nezapnu. Jenomže ta pumpa je na elektriku. A pumpa by se měla zapnout. No, vidíš? Kurva, trubky, dobrý, jsme na správném místě, druhý je to žanza. Jo. Já vůbec nechápu, že chápe dědek, co kam patří. No, ale tohle to je blbý. Jako tenhle ten systém je teďka dost na hovno, protože...
Jako jediný, co mi napadá, že tady můžeme zkusit, aby jsme to jako rozfungovali, je to, že já tady na vrchu postavím prostě biofuelku. Tady. Jednu, možná dvě. No, skočím tady proto, skočím pro nějaký palivo a zkusíme je prostě to jako nakopnout, vole, přes bypass. A pak to zkusíme odpojit, no. Ne, to chci, aby stroje jeli, protože to chci, aby stroje jeli, počkej, počkej. To jako, kdysi to bylo tak, že jsi to zapl, to spalovalo uhlí, vole, a normálně se to přidalo do sítě. Teď to musíš asi jako nakopnout, že musíme udělat prostě bypass, ty vole, přes biofuel. Spousta oranžových věcí. Ne, už to vypadá jako, už to vypadá jako správná plundrovaná planeta. Tak, počkej. Já si tady vemu, nevemu. Hlavně, že mám uhlí tady, vole. Tak, jak jsme na tom tady? No, počkaj. No, dobré, takže ono tohle se stejně asi za chvilku bude odstavovat, takže si musíme trošku jako pohnout. Ale ono to není těžký, ono to není těžký, tam jako vedou, že jo, ty akorát všecko mezi sebou navzájem, co potřebuje elektriku, musíš mít připojený na elektriku. Udělám tam, postavím tam dvě biofuelky. Šuprem do ní ten biofuel. Nastartujem ty pumpy a zkusím zapnout ty elektrárny. A senka to pak dotáhnem a mělo by to bohatě stačit a tu biofuelku tam asi nechám. Jenom ji odpojím a necháme ji tam na případný nastartování zase něčeho jako. Počkej, počkej, počkej. Já bych potřeboval tady ještě nějaký plejty, jestli můžu, s dovolením, děkuju. Hele, ty dvě pumpy by podle mě měly, ne, utáhnout jakoby, nebo ty dvě biofuelky by to měly nastartovat na to, aby se to nakoplo. Myslím, či? Jako ono to bude stačit čistě teoreticky na chvíli, že jo, takže oni tam jako postavit klidně i tři, ale... Hele, dívej se, uděláme to jednoduše. Jedna, dva, tři. Ty vole, já jsem nevzal ten biofuel, vzal. Ale kurva. Něco musím vyhodit na zem. Toto je tady úplně zbytečný. Počkej, tak. Kde to je ten biofuel? Tady 48. Tak. Takhle. Takhle. Počkej, ty vole. Takhle. Tak. Pumpa pumpuje. Pumpy pumpujou. Dobře. Jo, tady je vidět jako kde je voda, jo? Nebo jako, jak to vypadá teď. Tak, voda se plní, necháme to naplnit. Jo, a oni už jedou, elektrárny. Elektrárny už jedou. OK. OK. 390 MW.
390 MW. Tak. Teďka to můžeme rozložit. Tak, nakopli jsme energetiku. Pumpy jedou. Pumpy pumpujou, voda proudí. Voda proudí, voda je do topu. Uhlí je do topu. Kapacita 300, proč 300? Jo, já jsem udělal ty 60, chápu. Tak, Fko. Tohle pryč. Teď to napojíme na hlavní síť a teď prask, vole. Výbuch, exploze, mašinérie. Tak, počkej, tady dáme ještě jeden pole. Tak, je to v síti. Je to v síti, výbuch jsem neslyšel. Elektrárny čouděj, kola se motaj. A teď přijde osudová chvíle. Ano, odpojení a biofuelky. Nějak málo kouří, ne? No, možná to upravili nějak. Ale frčí to, jakože jede to. Všechny svítějí zeleně. To je škoda, že tady nemáš někde nějakou, jakože by udělali třeba v interfejsu nějakou tabulku, víš? Jakože kolik máš třeba elektriky a tak. A teď to přijde, dámy a pánové. Všecko jede. Neslyšeli jsme pověstný blackout? Okay. Tak, jdeme se podívat na vytíženost. Já myslím, že my jsme brali někde kolem stovky zhruba. Počkej, tady to není připojený, tady ta pumpa. Je. Si myslím, že by tady tohleto mohlo pumpovat rychleji, ne? Hele, bereme 150 z 300, takže jsme zhruba na polovičce výkonu. Vodu to má, všecko to má, takže pohoda. Bereme zhruba půlku z toho. Takže to je pohoda. No, dámy a pánové. Nemůže, když je elektrárna plná, to je asi pravda, no. Život vám jenom tak jako došmrdlává. Ona by možná ta pumpa stačila jedna, ale radši toho budu mít víc než míň. Ale jako kámo, ta pumpa je express, jako. To je, vole, tak cool věc, ta pumpa. Čekuj ten zvuk u ní. To je prostě hustý. To vypadá jak turbo, že? Ten šnek z té pohádky. Turbo. Prátě to nenasaje. Je se jak to produkuje. 120 kubíků za minutu to dá. 120 kubíků za minutu to dá. Jo, protože ono to má víc, ono to má v sobě zásobníček na tu vodu. Takže ono to nepojede vždycky, to je dobrý. Ono to vždycky jenom doprskne si a pohodička. No. Dívej se, ono to jelo, no, tak to máme menší spotřebu než půlku. Protože ono to vždycky, jakoby ty turbíny se museli nejdřív si naplnili ještě ty svoje ty, že jo, ty svoje zásobníky. Tak to je fajn. To je fajn.
Takže to by bylo. A tady to uhlí, tomu jako zatím bude bohatě stačit úplně. No, OK. Můžeme se tam jít podívat. Já tam totiž to uhlí poháním jakoby biofuelkou, jo. Takže tak. No, těch 180 v píku asi jo, ale to je pořád ještě kilo jakoby pod průměrem, že jo. Takže za mě pořád ještě dobrý. Ale protože jedu na výrobu, jakoby, protože jedu na mezivýrobu s meziskladama a s taková uhlostráda, no, kámo, bohužel, vole, blížší uhlí není, jako. Pak je ještě kilometr, ale to je jako práce zapovězená, člověče. Tak je hrozně daleko, ty vole, dívej se, už aj tady tohleto je katastrofenzí. Jako rozhodně, co víme, jo, že to celý nedokážeme tady řešit, ty vole, s dvouma nódama ironu a s jedním nódem mědi a s jednou nódou jako limestoneu, že jo. Počkej, taky na to kilo daleka dojde. Já vím, že jo, no, já vím. Ale tady tohleto poháníme ještě pořád biofuelem, vole, který ho to teda moc nežere, protože na to jede jenom tady tenhle ten vrt. No, to je úplně nic. Ale senka nepotáhnu kvůli jedný tady ty ansáblovině, sem nepotáhnu prostě to, no. Jakože kabel, ty vole. Bych se musel zbláznit. Tak, šup. No dobře, a jdeme se podívat, co potřebujeme na ten. Na ten mám, aby jsme to otevřeli. Ale tady je šnek. To by se možná mohli vzít. Jo, tady je tahle ta věc, že? Nech mě bejt. Já tady to nevyskočím nikde, že? Dobře. Tady je plyn, no. Ani to taky nepůjde, tam se pak budu muset vystavit nějak. Asi. Tak, jdeme zkontrolovat ten mám. Tak, hele, to by bylo. Čekuj, teď už si to tady poznáme. Ještě ti to uhlí nemůže nikdo ukrást, to by bylo Eldorado pro zloděje. No, to je pravda asi, no. To je asi pravda. Tak. Vystavit tak ve Fortniteu. No tady nemám, rychlý volby. Takže hele. Tohle máme a teďko jdeme se podívat teda, co potřebujeme na to, aby jsme byli schopni trošku vyskoumat tady ten mám. Tak. Powersluk. Potřebujeme co? Yellow slaga a 20 plateů, jo? A tady potřebujeme co? Slag scanning, to uděláme. Start research. 2 minutky, to počkáme. A overclock, tady tohle to taky musíme odemčit. Takže tohle odemčem a jdeme na šneky. Tohle odemčem a jdeme na šneky. A musíme to dát do montoven. Takže v mamu se to dělá, dobře. To nebývalo v mamu, to bývalo kdysi. Tohle taky předělali, koukám. Ano, nudláku, no. Tohle taky bývalo jinde. Tohle dostával vlastně v normálních těch týrech, že jo. Tady v tomhle tom to měl normálně ty power slugy a tak. A teďka vlastně to máš v mamu a musíš to, děláš jakoby stromy na to, abys to byl schopen vyzkoumat. Takže musíš zkoumat jakoby postupně to, co to po tobě chce, a dostaneš se potom k těm jakoby větším záležitostem. Jo, něco tady máš zamčený, že ani nevíš, co to je, prostě takže ti to jako
Víš, aby si neřekl, ne, tohle to nepotřebuju, tak prostě to dělat nebudu, že? Ale prvně uděláme ty power slugy, no. A možná bych klidně začal, že uděláme tohle, uděláme ten overclocking, aby se nám to otevřelo v těch strojích. Nedostával, tak se zkoumalo, ale jinde. No, tak teď už si musíš postavit tady, ten, tady tu mám stanici. A jinak v obchod viděl jsi? Viděl jsi v obchod? Novej, co je jejich? Jestli můžeš koupit lepší zdi. Můžeš si koupit hypertube attachment. Do stěny na pipy díry. Můžeš si koupit na stěnu, že to budeš držet. To vydrží na stěně. Lukmaus je zdarec. Foundationy, dívej, tady pilár. Si můžeš pořídit, jakoby vzhledový záležitost. Corner rampu. No, vehicle. Dívej, takový autíčko. Můžeš si pořídit factory railing, factory ladder. Schody. Kde bereš ty coiny? Za peněze, bro. Ne, dělám si prdel, to nějak to se dostává, zatím nevím. Ale je tady ještě jedna věc, kterou nemám postavenou, a to je tady tohle. Awesome sink, a tady je, a když máš nějaký extra resourcy, a můžeš to dát sem, a to ti dá vlastně ty, to ti dá ty kuponky, tady tahle ta mašinka, jak je to velký. Takže tohle to je na ty kuponky, no. Že ty tam můžeš dát surovinu, kterou máš jako víc, které máš navíc. A ono by ti to mělo dávat ty kuponky jako šrotovačka nějaká, asi, předpokládám. Tohle to, jo, to jsou ty dva biomass barnery, ty jsou tady vyplý od začátku. Takže tak. Ale nevím teda, jakých surovin bych mohl mít navíc, ty vole, v současné chvíli. To je třeba dobře, no hele kámo, já si myslím, že zkusíme to postavit a pokud to půjde na takové ty věci, jako je tady, já nevím, listí, petál a tady tyhle ty věci, jo, že to nemusíš házet na zem, ale že prostě to tam nahážeš a dá ti to nějaký ty letáčky, tak to nebude špatný, no. Jako je to lepší než nějaký posranej ten, než nějaký posranej a grinder, vole, že ti to něco tam dalo, typu jakože, vole, tam hodíš něco a ono ti z toho vyplivne tři železa, vole. Prostě máš to navíc. Čím lepší suroviny, tím víc Adidas. No jasně, no, tak ale já tam nebudu skrepovat jako nějaký takovýhle věci. Prvně tedy sochu soplíka? Ne, ne, já chci ten hrnek prvně, abych si mohl dát kafe. Jako správný továrník na své planetě. Dívej, čekuj. Tady je hrneček. Mám ho v košíku. Si to koupíš jak na Alze, ty vole. A sochy? No, to mě zajímalo, jak to bude velký tady tohle. Potřebuješ to autíčko? No. Asi jo, no. To můžeme zkusit, ale tak to zkusíme to postavit. Zkusíme to postavit. Jo, overclocking, už se toto. Si to budeš drandit v továrně. A to mají tady venku, budu jezdit. Se potřebuji zajet na uhlí, podívat, tak sednu a... Jsem zvědavý, na co to pojede, ty vole. Jako už teď... tak mě přeskočil hlásek trošku, že? Hele, jako už teď můžeme... Hele, tady ještě vyzkoumáme ty jumpery, jak to máme prostě hotový. A tady... Potom budeme dělat tohle, traktory a truck station. A basic fuel, pro, nebo to ono. A my potřebujeme, aby jsme se dostali na pětku a šestku. Tak potřebujeme fázi dvě na tom elevátoru. A ten elevátor už... Viděl jsi ty velký auta? Ne, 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 já jsem se schválně nedíval jakoby na žádný ty, na žádný záznamy, na žádný YouTube kanály, nic. Ten traktor se strašně na ono řídí.
Ty se přes ty pásy autem nikam nedostaneš? Já tam udělám rampy, ne? Tam udělám rampy. No a tam by potom měl být i vlak? Jakože můžeš mít normálně, že jezdíš vlakem. Rampa McQuack? Hele, jdu na cigáro, než se to udělá, za chvíli jsem tady. Tak, jsem tady a pokračujeme. Tak, overclock máme hotové, jo, research, OK, takže pojďme na to. Jo, už to tam můžeme dávat, no. OK, OK, takže. Cčko. Ne, V. A počkej, tady jsou. To. Dobře, tohle to není ono. My potřebujeme do ruky ten skener, který máme. Tak. Počkej. Mushroom, newt, berry, power slug. Půjdeme tamhle tím směrem, tam by měly být možná dostupnější, tam jsme ještě nebyli čorkovat. Kolik jich budeme potřebovat? Tak aspoň 3, 4, aby jsme měli, že? Co potřebujeme? Počkej, 2 montovny, no 4, 5 jich vemem, ať máme. A jdeme na šnekandy. Tududu, že by nám něco pustil? Ne. Za to puste si sami. Hele. Tamhle je green power slug. Dá se to dohrát, Janzo, ale v současné době si myslím, že endgame tam ještě není. No ty vole, to spíš uvidím, ne vole, než to. No, jakoby endgame je aktuálně ten atomový reaktor, no. Pojď, Nekando. Za chvilku tě... Hele, tamhle, taky tamhle svítí. Tamhle svítí. Hop. Hop. Amry. Můžeme mít v ruce na cestu, kdyby náhodou. Ježíš Maria, nemůžem, protože vole, tady bude u mamrdyni. Zdechni. Tak, tady si dám, vole, toto. Tak, na tyhle je lepší chodit v noci, no. Protože ty šneci jsou dobře vidět. Ten skener je takový, jakože, vole, je, ale... Je to takový, jako na hovno. Tu. Dívej se, kdy ho to veme, jo? Ty vole, to mě jo vindej! Zdechni. No, ono, ale některý jsou zašitý, jakoby, že vidět nejdou. A na ty to pak potřeba bude, no. Támhle je další na stromě nahoře. Támhle je další. Tady je, vole, tenhle ten plivací zmrt. Pojď, potřebuju tvoje orgány. Vás potřebuji zabíjet, chlapci. Vemu si z vás vaše orgány. Pojď, potřebuji jich 5, myslím. No, mám 2, super. To dáme do toho mamu. Tak, power slug. A jdeme. Tak, já se napiju, protože mám vyschlo v puse. Tak, jdeme na to.
Tak, a jdeme, pokračujeme. Ty obchoduješ s orgány? Ne, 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 neobchodu, já jenom zkoumám. Já jsem správný ten. Tohle mě zajímalo, co... Jo, to je copper ore pure, ale tady není ta nóda, ne? To je jenom jako na vytěžení takové jakože... Takové jenom jakože kousíček. No, tady to půjde vzít asi z vrchu. Ten lulan. A tamhle to nevím, jak se k němu dostaneme. To bude kolikátý? Čtvrtý ten šnekando, že? Aspoň 6 bychom jich potřebovali, no. Ježišmarja. Mám mrdyni. Jeden dead. Mrtvé náměstku. Tak, máme 20 voříšků, to vemem. Pohoda. To potřebujeme potom na ty, no. To potřebujeme taky na ten výzkum prostě. Aby jsme si mohli dělat ten medicínský ansábl a mohli jsme se healovat doma v klidečku. Davaj. Tak, tamhle jdeme pro šneka. To jsou dvě, no, to je jedna fabrika na šroubky, druhá fabrika na šroubky, plejty, pět jich potřebujeme. Minimálně pět jich potřebujeme aktuálně. Tak, teď musíme zpátky a oběhnout to kolem, tam jsem ho viděl. Ještě se pojďme pojít senka nahoru. Tak. Ještě bychom možná pak potřebovali ty beacon houby, no, ale to je věc, která ještě jakoby počká, podle mě. Zás, ty vole, dívej se, hovňák. Nazdar. Zmizni, obludo. Tak. Moment, teď už je ta doba, kdy se bude hodit ten scanner. Počkej, tabulátorem. Že by to bylo ještě vejš. No. Ten je tam, ale to nevím, jestli... Ty vole! Prostě to je tak na kokot, jak tady nemůžeš mít dvě věci v té ruce. Že to nejde dát ani na rychlou volbu, prostě to musíš furt takhle přihazovat jak debil. Tak. Tamhle jeden. To půjdeme vzít, i když je to v tom plynu. Ne, není, to on je tak jako na kraji. No dělej, ber to, tady se už staví, tady tahle ta hrůza. Dobrý. Tak. Fuj. Pryč. Tak. Počkej, počkej, máš už žlutého? Nemá, nepotřebuji ještě žlutý. Tady je ten zelený někde. A ten si myslím, že byl tady někde. Jsme viděli ze spora, ten byl na tom stromě tady někde. Píče, co to je? Kurva, tabulátor, stresy, nervy.
Tak, to máme 4. Tak, 5 jich máme už. 5 jich máme. No, mrkneme se tady z vejšky. Jestli neuvidíme někde ještě jednoho. Čistě teoreticky. Nevypadá to. Píčo, tohle to je co, ty vole. Fuj, píčo. Co ty jsi za domorodský hnus? Pavouk, ty vole. Davaj. No to byl otřes. No fuj. Mám tam, myslíš, no ale já to mám zavřený, myslím, ne? A? Dobré, děkuju, dobrý tip. Dobrý tip, děkuju, děkuju. Zázvole. Pojď ty hovne. Sejmu, jak, sejmu tě jako, vole, tvýho bratrance, vole, mámu, tátu, všichni jsem vás rozjebal a narvu vás do analyzéru. Ty svině. Nechutný. Děkuju, Pixi, děkuju. Ha! Tady to obejdem. Dej mě pokoj, nebo si půjdu vyzvednout tvé orgány, ty žebráku. Támhle nahoře. Támhle nahoře. Jenomže... Pičo, nevidím tady nic. Pojď ty zákeřný hovno. Tak. Dobré. Dobré, vezmu si 4 malinky. Dobře, takhle. Malina, dobré. Tou motorovkou to nefunguje, no, je vypínat, jakoby úplně. Vím, že tam já za ním nevylezu. Dobře, dalšího šneka. Tady je to na prd, tady je to na hovno vidět. No tam je ten nahoře, ale tam nemám jak se dostat, jakoby, no. Zdra, že bychom se tam jako nějak vystavili, ale... To se mi nechce kvůli jednomu to se mi nechce kvůli jednomu šnekovi. Nebo jo? Ne, to musí být na zemi prostě. Ne, to jde jenom narovno. Prdím to. Postav si tam pás pro stroje, to funguje. No a to nedám až nahoru. To je jedno, to jedno najdeme jinde. Pak až to bude ostřejší, tak asi jo, a tam je nějaký žebřík, potom se dá vzít. Jo, plyn, vidím.
Zas. Ty vole, ty seš kámo otravnej. Jak ciankáli normálně, fakt. Podělej. Co pak, zasekl ses? No, to máš blbý, vole. Beru si tvůj, vole, ale jen carapace a do prdele odsaď. Ačkej, dívej, tamhle je cosi. Tamhle je šnekando. A ten je zase tam jaksi na, v Narnii, vole. Hm. No tam bychom ten pás ale možná mohli upíchnout. Tam bychom ten pás ale možná mohli upíchnout. No, dobře. Dobře, bobře. Jdem se podívat. Jo, já jsem to čekal, vole, že tady někde budeš, ty retardé, dík. Tady nahoře. Jak se dostanu na tuhle tu skalku? Dostanu. Nevidím nic. Dobře, tak znova. To kurva není nic vidět, ty vole. Dobré. Tohle pober, ať vole vidíme na cestu. Tak, kde byl ten šnek? Tam nahoře. Ty vole, mě je zlé. Leď. Leď, Narnia, ne. Ne, tady jsou ty plynové hrůzy. Počkej. Takhle, takhle. Vole, to je parkour kvůli šnekovi. No, vidím tě tam, bráško, vidím tě tam. No. Hop. Tak. Máme ho. Easy peasy. Jak nic. Tak, 6 šneků. A tady je náš vesmírný výtah, který teda jako je tak trošku přihlídnutelný. Tamhle je žlutý šnekando. Tamhle ty elektrárny, vole, ne, vzadu. Tak jdeme. Tak, tak. Takhle. Takhle. A jdem. Easy peasy, lemon squeezy, paráda, super, já je, jupí. Tak. A jdeme udělat ty power věci a nacpat je do těch přístrojů. A to jsme kousek od baráku. Jo, tohle jsem si chtěl pak ještě zobnout trošku. This mineral shows purity levels akin to synthetic quartz manufactured on Earth and can be used to improve communication and exploration technologies. A new research tree can now be accessed in the map. Jo, to musím dát teďka do mamu, jasně, až jsem to jako našel. Tak to ještě jsem si to vzal, čověče, ten kvarc. Dobré, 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 takže to nás čeká v mamu. OK, OK. Tak, řekni mě, co potřebuju na ty power slugy, abych mohl dělat. Prvně. Power shard, nic. Jenom šneky. K čemu jsou ty obří pytle? Nevím, jaký obří pytle máš na mysli. Počkej. Kvarc. Aha. Aha. Research. New resource added to the resource scanner.
Jasně. Silika. Ty víš, co tam chodí? Nemám tušení, chvilku, nemám tušení. Aha. Kvarc krystaly. No, vidíš. Takže my si, a teď si můžeme Včkem dát kvarc. No, tak poblíž není, řekl bych. No, 1432 metrů tamhle tím směrem, 2 kiláky tamhle tím směrem. Takže jako úplně za rohem to není, ty vole. Doufám, že tohle nebudeme moc potřebovat na nic. Takže, počkej, co já jsem to chtěl? Prvně, co jsem chtěl udělat, je to, že první stanici, která nám vyrábí plejty, dostane jednoho power slaga. Takhle. No, že by to bylo o něco rychlejší, říct se nedá. Tak. Stanice, které nám vyrábějí tyhle ty věci, dostanou power slaga. Tak. Stanice, která vyrábí šroubky, ty dvě dostanou power slaga. Protože šroubky ty jako znatelně pokulhávají. No, dobrý, tohle to už je o něco rychlejší, no. No, tohle to už je o dost rychlejší, jakoby. Tak. A teď, no dívej, teď už to jede kontinuálně, to tam sype. Že už nejsou ty mezery. OK, to může být. A teď, tady tohle, to je relativně v klidu. Tohle to bude v klidečku, to dělá ty plejty. Ale jednoho power slaga dáme sem ještě. To, co nám dělá rotory. To už by teďka nemělo čekat na to, ne? To už by nemělo teďka čekat. Počkej, počkáme, až to dojede. Počkej, a jestli to stihne nazbírat, jakoby. Teď už to jede, jakoby celkově. Jestli to stihne nazbírat, nestihne, vole. Nestihne to nazbírat, jakoby celkem. Ale už to pojede rychleji, podle mě. Počkej. Počkej, podíváme teďka, jestli než to vyrobí. 7. No, teď je tam 15 už. A to by se mělo, myslím, to si myslím, že teďka jak se nazbírá, tak by se to tam mělo přivést rychlejc, ne? Tak, ukáž. Teď by se to možná mělo přivést rychleji. Že toho power slaga bych dal ještě tam dopředu. No ne, to udělá maximálně těch 40. No, 15. OK, a tady ta mašina, tady jich totiž bere jenom 12 a tam to stihne dojet. Takže my potřebujeme tuhle tu mašinu ještě malinko předimenzovat. Co tam dáme teď? No, to je jiná. To je jiná. No i když ono je to tady stejně na hovno, protože ty pásy to nestačí lifrovat od tam. Ty pásy to od tam nestačí lifrovat, takže to je tady k hovnu. No, to je tady k hovnu, takže to musíme počkat, jak se to udělá tady.
OK, takže to musíme počkat, než se tady udělá, jakoby, než se to tady zrychlí. A tady to nemá cenu dávat zrychlovat, protože tady vždycky jakoby chybí tenhle ten kousek, ale už se to dělá rychlejc, no. Už se to dělá rychlejc, takže i tohle to se bude dělat rychlejc. Jo, tady už jsou nastakovaný tři ty rotory. No OK, jdeme se podívat, jak jsme na tom s uhlím. A ten jeden power slug si asi necháme. Tady tyhle ty jsme vylepšili všechny o jeden, ne? Jo. No. Slyšet, jak to pěkně, cvaká. Jednoho máme. A to si necháme prostě do zásoby. Do jednoho z těch strojů prostě, ať to tam, ať to frčí. To jako stejně budeme potřebovat další a další stroje, takže to se určitě bude hodit. Co tady, jak to vypadá, když jsme zvedli power slugama? Dej to do šroubku na rotory, to neodvezou to pásy, víš? Neodvezou to pásy tak rychle. Tady je pořád to uhlí a pás co? Pás stojí? No, pásy stojí. Takže to je pohoda. Takže tyhle ty čtyři elektrárny, ten pás prostě nalouduje úplně v klidu. Janza Factory už pěkně frčí, jo, kamaráde, jo, pěkně to valí. Čekuj. Počkej, já vám to ukázat takhle z vrchu. Jako začali jsme tady s prdíkem a neměli jsme nic. A teď už máme hukot, jako. To počkáme, jak se nám udělají ty... ty pásy. Čekuj to, když se podíváme z vrchu, tak už jako tady malá elektrárnička, už nic, tam ty kokos už se páří, ale už se maká. Čekuj to, jako už to není úplně nejmenší. Tady to je poměrně relaxační pohled, jako. Jo, ty pásy to teďka chrlí úplně jinak, no. A my jsme možná mohli ještě udělat to, ale ono je to jako víceméně na hovno, protože my tady děláme víceméně jako tady tyhle ty platy se dělají víceméně na sklad, jo, protože tady je dobrý, že už nejsou ty mezery a tamhle to vlastně dělá až ty věci, co potřebujeme tady do tohohle, jo, do toho elevátoru, aby jsme si otevřeli další ten ansábl. Takže když se podíváme, co do toho elevátoru. Potřebujeme 500 tady těchto těch platingů. Pak potřebujeme Versatile Framework a potřebujeme Automated Wiring. To jsou zvědavé, no. 100, 500, 500. No první části, 500 první části budeme mít. První jakoby 500 budeme mít za chvíli. To bude vlastně, to se nám dělá tamhle. Tamhle máme ještě limestone. No, to máme. Jdeme si otevřít nějaký milestone, co tam je. Otevřem si nějaký milestone, ať to máme v kompletu. Jdeme se podívat, co tam je, co musíme kam dát, aby jsme si otevřeli další věci. Jo, maká to už pěkně, no. Hej. Dobré. Tak počkat, já mám nějaký ty orgány, ne? Ty mimozemšťanský. A já mám možná ještě nějaký doma. Že bychom udělali ještě ten research nějaký. Tady to je hustý, čekuj, jak to prostě je vidět, víš co, dívej. Přijde tam tohle, to se zmáčkne, zavaří, zmáčkne. Navaří. Víš, že z toho pláty. A tady to má stejnou animačku, že asi? Jo. To je hustý. A tady, když se podíváme tady do tohohle, to nic, to je pet, že jo, to je jasný. Ale tady, když se podíváme, jak se to montuje.
Kámo, hustý. Hustoles. No, to jsou ty montovny, no. Jako ta animace těch strojů je perfektní, ty vole. Jo, ono to tady nejdřív jasně, jakože to tady dá ty party, ono to z toho se šroubuje. A ono se to odsaď bere, dívej se, jak to kámo normálně vypadá, jak je to promakaný, ty vole, dívej. A to stejně vlastně z druhé strany. Čekuj, dívej. Tohle toto veme, jeden part, druhý part. Svařit, zašroubovat, svařit, zašroubovat, poslat dál. To je mega hustý, jako jak to mají udělané ty animačky v tom. Jo, a tady je zase to stejný. Jako jasně, chápu, že tam prostě nemůže být podle toho, co vyděláváš, ale zase jo. Dvoufázovka, děláš dvě věci, montuješ do sebe, takže jedna věc, druhá věc, smontovat, pohodička. Robot fanuc máme v práci. No dívej, tady pásů bude za chvilku, že nebudeme, tady to je dobrý, to budeme na to potřebovat ty, to budeme potřebovat na ten, na to zrychlení těch dopravníků. A jedna, dva, to je 100, 200, 300, 400, za chvíli máme 500 těch smart věcí do toho, aby jsme to poslali nahoru. Takže to je v pohodině. Hele, jumpery, no. Tam jako potřebujeme ty brďo. Já nevím, jestli to vůbec chceme, tady tyhle ty věci. Že já bych radši možná ten transport, ale na to jsou potřeba ty modular framey. Ty já dělám vůbec někde ty modular framey? Nedělám, že? Protože ty jsou potřeba z těch... Tohleto a tyčky, ty vole. No. Modular framey asi nikde neděláme. Já si taky budeme potom potřebovat. Dobré, dámy a pánové, já děkuji, že jste se koukali, já už se tady dneska s váma rozloučím, mějte se moc hezky a my se určitě uvidíme zítra s největší pravděpodobností zase tady a nejspíš taky u Fortniteu, dneska už asi hrát nepůjdu, takže jo, mějte se moc hezky a zatím zdarec.